Vážení a milí posluchači, je zde pátek a s ním i další zajímavé téma. Téma, které se týká nás všech a které nás vrací opět k velmi diskutované otázce posledních let, a to je otázka migrace. Jak jistě všichni víte, nebo jak jste jistě všichni zaznamenali, tak nyní probíhají v mediálním prostoru diskuze týkající se politické strany Pirátů. Piráti se ohánějí tím, že nechtějí přijímat masově migranty, že jsou proti migraci, jako kdyby se nic v tomto směru nedělo. Ale ono se děje, protože Piráti se veřejně netajili a ani netají přijmutím takzvaného globálního migračního paktu. Ono jich vzniklo několik. Samozřejmě my se dostaneme k těm dokumentům v průběhu dnešního vysílání, ale co je důležité, tak to je skutečnost, že Piráti na jednu stranu říkají, že migranty masově přijímat nechtějí, a na druhou stranu se netají tím, že by přijali, pokud by se dostali do vlády, i hned dokumenty, které tuto masovou a nikdy nekončící migraci v podstatě zajišťují. A dnes tedy budeme hovořit o globálním paktu o bezpečné, řízené a pravidelné migraci. Mezinárodní společenství a Organizace spojených národů společně s Evropskou unií se již několik let snaží hledat řešení v otázce globálního fenoménu velkých pohybů lidí, a to zejména z Afriky a Blízkého a Středního východu do Evropy. Postupy řešení v dosavadních a připravovaných mezinárodních deklaracích, úmluvách a paktech jsou nejen neúčinná, ale vedou a samozřejmě povedou ještě k větším a rozsáhlejším pohybům, což bude mít pro evropské státy za následek zhoršení bezpečnostní situace, negativní dopad na již tak špatnou a narušenou ekonomiku a nárůst extremismu ve společnosti, a to jak ve společnosti hostitelské, tak u znovu usídlenců. Po přijetí globálního paktu migračního bude muset Česká republika změnit národní migrační a azylovou politiku, v jejímž důsledku dojde ke ztrátě kontroly v oblasti migrační a azylové politiky. Tyto pravomoci přejdou na mezinárodní organizace spadající pod UNHCR, tedy pod organizaci, která spadá přímo pod OSN. Prováděcí pravomoci potom přejdou na neziskový sektor, samozřejmě náboženské organizace a soukromý sektor. Politická reprezentace České republiky dlouhodobě zaujímá negativní stanovisko v přijímání uprchlíků a migrantů na základě přerozdělovacích mechanismů, které pocházejí z návrhu Evropské unie. Babišova vláda ani tento globální migrační pakt nepřijala, nepřijali ho Spojené státy, nepřijali ho Poláci, nepřijali ho Maďaři. Například posledním pokusem Evropské komise přerozdělovat migranty a uprchlíky mezi členské státy Evropské unie na základě přerozdělovacího mechanismu bylo předložení návrhu nařízení Evropského parlamentu a Rady, kterým se stanoví kritéria a postupy pro určení členského státu příslušného k posuzování žádosti o mezinárodní ochranu podané státním příslušníkem třetí země nebo osobou bez státní příslušnosti v některém z členských států. Bylo to přepracované znění. No a nejmenovalo se to nijak jinak než Dublin 4.
ze kterého byly v červnu 2018 vyškrtnuty povinné kvóty, tedy přerozdělovací mechanismus a sankce pro státy, které přijetí uprchlíků a migrantů podle takto nastavených pravidel na svá území odmítnou. Ve dnech 10. a 11. prosince členské státy na vrcholném setkání představitelů členských států OSN v Maroku přijímali tento globální pakt o bezpečné, řízené a pravidelné migraci, který byl postaven na přístupu, že migrace je základním lidským právem, každého migranta, nikoliv k uprchlíkům, což de facto znamená povinnost členských států přijmout a postarat se na svém území o každého, kdo nejen opustí své domovy z důvodu přímého ohrožení na životě v důsledku válečného konfliktu nebo v důsledku politického pronásledování, ale i o lidi, kteří své domovy opouštějí v důsledku špatné finanční, zdravotní nebo sociální situace tak, jak uvádí Agenda 2030 pro udržitelný rozvoj a New Yorkská deklarace o migrantech a uprchlících, ve které se členské státy OSN dohodly na zpracování a přijetí globálních paktů. New Yorkská deklarace tvoří nedílnou součást globálních paktů. Zároveň se s globálním paktem o migraci přijímal globální pakt o uprchlících, který sice relokační mechanismus na přerozdělování uprchlíků obsahuje, ale bez přijmutí vlastně toho globálního paktu o migrantech je úplně zbytečný. Já jenom doplním, že česká vláda tento uprchlický pakt přijala, ale v podstatě, jak říkám, bez toho migračního je naprosto k ničemu. Oba globální pakty nejsou nastaveny tak, aby nelegální migraci utlumili nebo jí zabránili. Naopak migraci i masovou podporují a nelegální migraci legalizují přesunutím prostředků a mechanismů řízení z ilegálních převaděčských skupin, známých jako pašeráků lidí, na členské státy, legální mezinárodní instituce, neziskové organizace, no a samozřejmě, protože se jedná o velmi výhodný biznis, i soukromý sektor. Pokud budou globální pakty, nebo pokud by byly globální pakty v Maroku signatářskými státy přijaty, zavázalo by je to tyto národní smlouvy ratifikovat i na národních úrovních, čím by se staly závaznou součástí národních právních řádů. V Maroku sice byly podepsány, ale jak říkám, potom na té národní úrovni byl Babišovou vládou tento pakt smeten ze stolu. Má-li si Česká republika zachovat vlastní rozhodovací pravomoci v otázce migrace a poskytování azylu, měla by postupovat třeba jako maďarská politická reprezentace a politická reprezentace tehdejší USA, kdy byl ve vedení Donald Trump, a globální pakty v žádném případě nepřijímat a odstoupit od New Yorkské deklarace o migrantech a uprchlících. Do dnešního dne se tak z české strany nestalo. Bohužel toto chtějí samozřejmě přijmout co nejrychleji Piráti, pokud by se dostali do vlády. No a my se dostaneme nyní k těm jednotlivým bodům. Migrační politika je založená na lidských právech.
Globální pakt o migraci vychází mimo jiné z Všeobecné deklarace lidských práv. Členské státy se v paktech zavazují na základě lidských práv ke stejnému přístupu jak k uprchlíkům, tak k migrantům. V podstatě mezi migrantem a uprchlíkem úplně mažou rozdíly. Jednou ze zásad řízení migrace je orientace na lidi, kde členské státy mají přejmout zodpovědnost za blaho migrantů, a to i ve všech fázích jejich přesunů. Protože migrace je uznána jako lidské právo, na němž je globální pakt o migraci postaven, a to včetně práva migrantů opustit kteroukoliv zemi i svou vlastní a vrátit se do své země, a že toto právo nesmí být závislé na žádném konkrétním účelu nebo trvání času, ve vztahu k nímž se jednotlivec rozhodne zůstat mimo území státu, budou muset členské státy po přijetí globálního paktu migranty při jejich nelegálním vstupu na svá území přijímat a starat se o ně. Evropský parlament svojí většinou již 18. dubna 2018 přístup k migrační politice postavené na lidských právech odsouhlasením usnesení Evropského parlamentu o pokroku v iniciativě globálních paktů OSN o bezpečné, přízené a legální migraci a o uprchlících jednoznačně podpořil. Pro státy tak vznikl dokument, který jednotlivým státům doporučuje ratifikaci. Po ratifikaci, což je akt závaznosti globálního paktu o migraci jednotlivými státy, se migrace jako lidské právo stane nadřazenou nad národní migrační zákony a milionům migrantů se tak otevřou nové a výrazně jednodušší možnosti cest do Evropy, přičemž se odbourají národní právní překážky. S přijetím globálních paktů členské státy přijmou i zodpovědnost za migranty, za jejich životy a jejich blahobyt. Globální pakt o migraci naprosto ignoruje skutečnost, že zodpovědnost za své občany nesou především země nebo státy jejich původu. I když globální pakt o migraci řeší neutěšitelnou životní situaci finančními kompenzacemi státům, ze kterých migranti z těchto důvodů odcházejí, a mnoho afrických států svoji ekonomickou situaci řeší právě tím, že své obyvatele do Evropy posílá, tak neobsahují jediný účinný způsob, jak přimět země původu k plnění zodpovědnosti vůči vlastnímu obyvatelstvu. Namísto toho automaticky přechází zodpovědnost za příslušníky cizích států na členské státy OSN, a to především na ty evropské. No a Piráti chtějí, aby přešli právě na Českou republiku. Na základě lidských práv se státy zavazují k záchraně životů migrantů mimo svá území a jejich přijetí na svá území. K přístupu členských států OSN k migrantům na základě lidských práv se členské státy, včetně České republiky, zavázaly 19. září 2016 přijetím New Yorkské deklarace o migrantech a uprchlících, jejíž plnění státy v globálním paktu o migraci znovu potvrzují, čímž se stávají všechny body této deklarace nedílnou součástí globálního paktu o migraci. Skupiny migrantů, o něž se mají členské státy OSN, tedy i Česká republika, postarat na základě lidských práv, jsou definovány již v úvodu New Yorkské deklarace o migrantech a uprchlících, kterou členské státy OSN přijaly. Do této skupiny spadají nyní. Pozor, lidé migrující z důvodu hledání nových ekonomických příležitostí, lidé opouštějící své domovy z důvodu potravinové nejistoty, chudoby, porušování lidských práv, nepříznivých dopadů klimatu a z důvodu dopadu přírodních katastrof.
Vzhledem ke skutečnosti, že lidé z afrického kontinentu migrují v naprosté většině do Evropy, mimo pohybu na samotném africkém kontinentu. Pohyby na samotném africkém kontinentu jsou naprosto přirozené, běžné a jsou v podstatě trvají neustále. A vzhledem k tomu, že Evropský parlament některé prováděcí postupy, které jsou v globálních paktech uvedeny jako dobrovolné, to například programy pro přesídlování, pro členské státy Evropské unie uznal za povinné, bude mít provádění globálních paktů největší dopad právě na evropské státy. Samozřejmě globální migrační pakt zavádí povinnost přijímání uprchlíků a migrantů a nese v sobě i přerozdělovací mechanismus. Signatářské státy se přijetím a ratifikací globálních paktů zavazují k trvalému přijímání nejen uprchlíků, ale i migrantů na svá území. I když jsou pro uprchlíky nastavena jiná pravidla přijímání než pro migranty, následný přístup k těmto oběma skupinám je téměř totožný. Globální pakt o uprchlících, který jsme tedy přijali, který upravuje přístup k přijímání uprchlíků, obsahuje i přerozdělovací mechanismus, který je v souvislosti s Dublin 4 znám pod pojmem povinné kvóty na přerozdělování uprchlíků. V globálním paktu o uprchlících je přerozdělovací mechanismus často zmiňován jako spravedlivé sdílení zátěže a zodpovědnosti. Ale pozor, tento uprchlický pakt není právně závazný. Takže i když jsme ho jako Česká republika přijali, tak se jim stejně nemusíme řídit a zatím se jim ani neřídíme. V návrhu Dublin 4 byl korekční přerozdělovací mechanismus, tedy povinné kvóty, vypočítáván a kontrolován agenturou Evropské unie pro azyl, která se přímo zodpovídá nejvyššímu orgánu Evropské unie, Evropské komisi. Konečnou kontrolu nad plněním a fungováním povinných kvót měla mít Evropská komise. Při uplatňování korekčního mechanismu měl být použit referenční klíč založený na počtu obyvatel a velikosti ekonomiky jednotlivých členských států tak, aby tento mechanismus odlehčil členským státům, jež jsou vystaveny neúměrnému tlaku. Pokud se členský stát rozhodl, že se ke korekčnímu mechanismu po dobu 12 měsíců nepřipojí, by povinen zaplatit pokutu ve výši 250 tisíc euro ročně za jednoho nepřijatého žadatele o azyl. Tak, v rámci spravedlivého sdílení a zátěže a zodpovědnosti si evropské státy mají mezi sebou rovnoměrně rozdělit migranty a uprchlíky, kteří ve velkém počtu přijdou do jednoho státu. To pro Českou televizi 30.7.2018 ve svém rozhovoru potvrdil i italský premiér Giuseppe Conte. Nedílnou součástí spravedlivého sdílení zátěže a zodpovědnosti je pomoc státům zasažených velkým přílivem uprchlíků. No, co se týče zemí původu uprchlíků, ty se v Newyorské deklaraci zavazují k respektování povinnosti přejímat své občany zpět. Nicméně některé státy, které řeší vlastní ekonomickou situaci tím, že posílají své obyvatele do Evropy, nejsou signatáři ani této deklarace a ani globálních paktů, nebo jsou to státy, u kterých neexistují záruky zpětného přebírání a plnění závazků vyplývajících z globálních paktů. A my si o tom povíme něco dál později. Zajímavým bodem globálního paktu je přesídlování.
Globální pakt totiž zavazuje státy k vytvoření a rozšíření programů znovu usídlování. Členské státy mají v rámci přesídlování vyhovět ročním potřebám přesídlením určeným právě UNHCR. Takže OSN, její agentura UNHCR respektive, bude, nebo pokud by byl ten migrační pakt schválen, tak by nám určovala, kolik lidí máme u sebe usídlit. Česká republika se na procesu přesídlování dobrovolně sice podílí v rámci národního programu AMIF již od roku 2008. UNHCR má v procesu přesídlování rozhodovací pravomoci, a to jak v oblasti výběru osob určených k přesídlení, tak v jejich počtu. Signatářské státy by ale po přijetí globálního paktu měly tímto způsobem přijmout minimálně 25% ročních potřeb UNHCR. 18. dubna 2018 potom Evropský parlament svojí většinou odsouhlasil v usnesení o pokroku v iniciativě globálních paktů OSN o bezpečné, řízené a legální migraci a o uprchlících pro členské státy Evropské unie přesídlování jako závazný program. V Evropském parlamentu v tomto odsouhlaseném dokumentu vyzývá k masivnímu rozvoji a prosazování řešení pro znovu usídlování v rámci projednávaného paktu jakožto klíčového prvku pro rovnocenné sdílení odpovědnosti prostřednictvím konkrétních a koordinovaných závazků, které určí nebo rozšíří rozsah, velikost a kvalitu programů znovu usídlování. No a to za účelem naplnění ročních celosvětových potřeb v oblasti znovu usídlování, které uvádí jak jinak než vysoký komisař OSN pro uprchlíky, a aby EU dosáhla alespoň 20% předpokládaných celosvětových potřeb v oblasti znovu usídlování. Signatářské státy Newyorské deklarace nejenže programy přesídlování přijaly, ale naléhavě vyzvali členské státy k přijetí a rozšíření těchto programů. V komplexním rámci pro řešení uprchlíků je program přesídlování odůvodněn Všeobecnou deklarací lidských práv, kdy má každý právo na to opustit svou zemi a vrátit se do ní. V opouštění zemí původu potom mají být uprchlíkům a migrantům členské státy nápomocny. Dále se v Newyorské deklaraci signatářské státy zavázaly k plnění kvót na přesídlování, které, jak jsem říkal, určí OSN. Protože je to UNHCR, tedy organizace spadající pod OSN, která určuje osoby a jejich počet zahrnutý do programu přesídlování, členské státy v této otázce ztrácejí pravomoc. V tomto případě zde odpadá i kontrola určení osob členskými státy, zdali se jedná o uprchlíky nebo o migranty. Tak dalším bodem, takovým hodně zajímavým z toho globálního paktu, je skupinové uznání statusu osob. Samozřejmě velkým zásahem do národních azylových a migračních politik je takzvané skupinové uznání osob, a to v souvislosti velkých a smíšených pohybů, kde jsou zastoupeni jak uprchlíci, tak migranti. V určování statusu osob by měla být nápomocná odborná skupina kapacit v oblasti azylu spadající opět pod UNHCR. Na základě rozhodnutí UNHCR potom vyplývá povinnost hostitelského státu přistupovat ke všem příchozím osobám, buď to jako k uprchlíkům,
nebo, jako k migrantům, hostitelský stát tím ztrácí možnost podle vnitřních předpisů určit jejich status na základě individuálnosti. No a určitě nám nesmí uniknout bod, který se týká slučování rodin. Na přijímání uprchlíků prostřednictvím slučování rodin se signatářské státy dohodly již v Newyorské deklaraci. Přijetím globálního paktu potom signatářské státy závazně přijímají i první přílohu Newyorské deklarace, takzvaný komplexní rámec pro reakci uprchlíků, který tato rozšíření mechanismu přijímání uprchlíků obsahuje. Po přijetí globálního paktu o uprchlících a globálního paktu o migrantech budou členské státy Evropské unie povinny rozšířit programy přesídlování o rozšíření mechanismu sjednocování rodin, a to s podporou, lépe řečeno s diktátem UNHCR. Evropský parlament svým většinovým hlasováním 18. dubna 2018 rozšíření programu pro přesídlování odhlasováním dokumentu usnesení Evropského parlamentu o pokroku v iniciativě globálních paktu OSN o bezpečné, řízené a legální migraci a o uprchlících jednoznačně podpořil a tyto programy pro členské státy EU ve zmíněném usnesení doporučil jako povinné. Po přijetí globálních paktů nastane členským státům nově povinnost slučovat rodiny nejen uprchlíků, ale i migrantů, a to hlavně u dětí bez doprovodu a ve všech fázích migrace. Nutno jenom podotknout, že co se týče azylu, tak samozřejmě praxí se stalo, alespoň v Německu, že azylanti většinou ten azyl dostanou a migranti ty dostanou takzvané Duldung, status strpení. No a těm potom stačí, aby si v Německu udělali děti, ty dostanou německé občanství a už je nikdo nikdy v podstatě do jejich zemí původu, tedy ty jejich rodiče, kteří by nikdy neměli nárok ani na občanství, ani na azyl, nedostane. Slučování rodin nejen uprchlíků, ale i migrantů formou nelegislativní, zatím tedy nevynutitelné rezoluce odsouhlasil v otázce globálních paktů za členské státy Evropské unie Evropský parlament 18. dubna 2018 právě odhlasováním zmíněného usnesení. No a zajímavá je také takzvaná návratová politika. Přijetím globálních paktů se členským státům Evropské unie razantně stíží vyhošťování migrantů, protože návratová politika je postavena na dvou pilířích. Za prvé na dobrovolnosti a za druhé na zásadě nenavracení tak, jak stanovuje právě zmiňovaná Newyorská deklarace. Newyorská deklarace sice připouští svrchované právo státu určit si, koho si do vlastní země pustí, ale pozor, s výhradou mezinárodních závazků. Jakékoliv návraty migrantů, ať se jedná o dobrovolné nebo jiné, musí být v souladu s mezinárodním právem v oblasti lidských práv. No a globální pakt o uprchlících staví návratovou politiku pouze na bázi dobrovolných repatriací, a to i pro země původu uprchlíků. Hostitelské země mají po přijetí globálních paktů finančně, technicky a jinak podporovat země původu, čímž mají vyřešit příčiny vysídlování a zjednodušit návraty uprchlíků zpět do svých zemí. A my si o tom povíme více, až se dostaneme k bodu financování. Přijetím globálního paktu o migraci
Potom by byl členským státům znemožněno takzvané kolektivní vyhošťování. A to jsou prostě postupy, které Piráti chtějí zavést. Každý migrant bude muset být posouzen individuálně a vyhoštění bude možné pouze tehdy, pokud bude v souladu s mezinárodním právem v oblasti, pozor, ne azylových, ale lidských práv. Přijdou-li migranti opouštějící své země původu z důvodu hledání nových ekonomických příležitostí, lidé opouštějící své domovy z důvodu potravinové nejistoty, chudoby, porušování lidských práv, nepříznivých dopadů klimatu a z důvodu dopadu přírodních katastrof tak, jak je vyjmenovává New Yorkská deklarace, nebudou je členské státy moci vyhostit zpět do jejich zemí původu, protože by tím porušili jejich lidská práva. Státy dále mají podporovat dobrovolné návratové a reintegrační programy, které mají zaručovat, že s návraty migranti skutečně souhlasí a které mohou zahrnovat sociální, právní a finanční podporu. Migrantům musí být poskytnuta možnost čerpat všechny opravné prostředky a prostředky v souladu s řádnými zárukami procesů a s dalšími závazky vyplývajícími z mezinárodního práva v oblasti lidských práv. Společně s přijetím této návratové politiky se státy zavazují potom k posílení ekonomiky komunit, do kterých se migranti vracejí. Návratovou politiku, řešenou na základě dobrovolnosti a zásadě nenavracení, potvrdili členské státy Evropské unie při jednání s africkými státy, a to opět 2. května 2018 přijetím tzv. Marrakešské politické deklarace, která se odvolává mimo jiné i na New Yorkskou deklaraci a pozor, Agendu 2030 pro udržitelný rozvoj. No a samozřejmě přijetím tohoto globálního migračního paktu, který Piráti chtějí přijmout, pokud se dostanou do vlády, by došlo k legalizaci ilegálních přechodů hranic. Respektive ono by nedošlo, Piráti by za Českou republiku tuto legalizaci potvrdili. Snaha zlegalizovat ilegální překračování hranic je obsažená právě již v New Yorkské deklaraci. No a signatářské státy měly do budoucna zvážit revizi politik, které kriminalizují přeshraniční pohyby, tedy překračování státních hranic. Tak, a my se dostaneme teď k bodu, který se týká neziskových organizací, protože zejména tedy těch pašeráckých, protože globální pakt migrační jim zaručuje naprostou imunitu. Členské státy OSN se připojením k New Yorkské deklaraci zavázaly nejen ke zpracování a přijetí globálních paktů, ale i k posílení postavení neziskových organizací. Ty jsou v globálních paktech často skryty pod pojmem občanská společnost. Neziskové organizace byly vyzvány, aby se zapojili do příprav globálních paktů, tedy aby dostali možnost ovlivnit politické mezinárodní smlouvy týkající se azylové a migrační politiky, a to jak na národní, tak na mezinárodní úrovni. Globální pakty jsou tak neziskovým organizacím šité přímo na míru. Neziskové organizace budou mít po přijetí globálního paktu
volné ruce nejen k přípravě a plánování, ale i k realizaci programu pro uprchlíky a migranty a pravomoc v přerozdělování financí, tedy budou si diktovat, kolik jim má stát zaplatit. Evropský parlament nekriminalizaci činnosti neziskových organizací, tedy faktickou imunitu a zvýšení jejich počtu, též podpořil odhlasováním 18. dubna 2018 v tom usnesení Evropského parlamentu, které jsem zmiňoval již v minulých bodech. Neziskové organizace budou migrantům a uprchlíkům v plnění migrace jakožto lidského práva aktivně pomáhat, a to zcela beztrestně v případech, kdy poruší jiná národní nebo mezinárodní práva, protože jim globální pakty zajišťují imunitu. Tím se zlegalizuje a začne provádět nyní ilegální převaděčství, které přejde z kriminálních převaděčů na neziskové organizace. A my jsme toho svědky například v případu Itálie nebo Německa, kde skutečně neziskové politické organizace přejaly tu úlohu těch pašeráků a jezdí lidé, říkají, lovit migranty do Středozemního moře například. Tento krok migraci nesníží samozřejmě, ale naopak ji ještě více podpoří, protože migranti budou vědět, že je neziskové organizace bezpečně převezou do Evropy, odkud nebudou mít moci jednoduše vyhoštěni a kde o ně bude královsky postaráno. Globální pakt o migraci, který se vztahuje na migranty, nikoliv na uprchlíky, zadává členským státům OSN povinnost poskytnout humanitární pomoc každému. A tato pomoc nesmí být kriminalizována. Postupy humanitární pomoci nejsou nikterak konkretizovány a lze pod ně zahrnout v podstatě cokoliv, čímž se stávají velmi rizikovými a zneužitelnými. Za účelem pomoci migrantům mají být vypracovány další dohody a postupy o hledání a záchraně migrantů, takže se mají migranti nejenom zachraňovat, ale i hledat, aby bylo zachováno jejich právo na život. Jde zde opět o převedení zodpovědnosti za občany cizích států ze státu původu na členské státy OSN. O tom jsme se již bavili na začátku. Velmi významným bodem je potom bod týkající se bezpečnosti, protože v otázce bezpečnosti hostitelského státu nabízí například globální pakt o uprchlících jen postupy založené na registraci a dokumentaci příchozích uprchlíků a vytvoření databází s údaji o uprchlících. Globální pakty oba dva, jak ten, co jsme přijali, ten uprchlický, tak ani ten migrační, nenabízejí žádná řešení v otázce bezpečnosti v případech, kdy si státy třetích zemí detailní informace o svých obyvatelích nevedou, a pokud ano, tak nejsou vázány žádnými mezinárodními smlouvami k poskytování těchto údajů jiným zemím. No a tyto informace tak většinou jiným státům nevydávají. Ochrana hranic je řešena mimo jiné vytvářením dohod o technické spolupráci, která státům umožní požadovat anebo nabízet technickou pomoc k posílení správy hranic, především v oblasti, a nyní pozor, pátrání a záchrany migrantů. A nyní se dostaneme k tomu úplně asi
nejzajímavějšímu bodu, a to je financování, protože migrační globální pakt rozhodně není žádnou levnou záležitostí a finančně, ekonomicky se dotkne každého z nás, protože každý z nás, z občanů, se bude muset finančně na plánech vyplývajících a postupech vyplývajících z globálního migračního paktu podílet. Státy budou po přijetí globálního paktu o uprchlících uvolňovat finanční zdroje pro státy, což už děláme, to už činíme, které uprchlíky přijímají vzhledem k tomu, že se globální pakty týkají i mimo evropských států, budou tyto prostředky uvolňovány i pro tyto státy, například pro Afriku. Toto financování má být pružné, soustavné a víceleté, tedy nikdy nekončící. Financování má být nad rámec pravidelných, tedy stávajících programů, a mohou být i formou půjček nebo grantů tak, aby byly pro státy, které přijaly velký počet uprchlíků, výhodné. Financování je založené na principu, kdy stát bude půjčovat peníze jinému státu. V případě dobrovolných návratů budou signatářské státy poskytovat zemím původu uprchlíků technickou, materiální a finanční pomoc. Pokud se tedy uprchlíci dobrovolně rozhodnou vrátit se zpět do své domovské země, což se ve většině případů nerozhodnou, budou muset hostitelské země vyvinout finanční prostředky nejen na jejich návrat, ale řešit s nimi i příčiny jejich odchodu a opětovnou integraci v jejich zemích původu. Zkrátka dobře, my přejímáme 100% zodpovědnost za migranty a uprchlíky podle globálních paktů. A pozor, migrantům, těm se mají lépe zpřístupnit a zlevnit služby týkající se mezinárodních převodů peněz tak, aby se zjednodušil a urychlil jejich převod z hostitelské země do země jejich původu. Tyto převody by měly provádět subjekty z nebankovního sektoru, které mají být osvobozeny od daní. Finanční zdroje budou poskytovány v rámci, a nyní pozor, plnění agendy 2030 pro udržitelný rozvoj rozvojovým státům a státům se středními ekonomikami, a to v rámci solidarity a revitalizovaného globálního partnerství. Finanční a technická pomoc bude poskytována hlavně africkým zemím, které migranti opouštějí z důvodu chudoby, nezaměstnanosti, dopadu změn klimatu a katastrof, nerovnosti, korupce a špatné správy. Jak slyšíte, vážení posluchači, tak Agenda 2030 pro udržitelný rozvoj skutečně je v plném proudu a na ní jsou navázány v určitých oblastech, v těch 17 bodech, další smlouvy, deklarace a tak dále, podle tedy těch rozdělených bodů. Globální pakt o migraci ukládá závazek signatářským státům vypracovat cílené programy podpory migrantům, a to i finanční, které jim usnadní podnikání. Migrantům bude poskytován počáteční kapitál, zřízeny budou fondy, ze kterých budou moci migranti na své podnikání čerpat finanční prostředky. A samozřejmě Piráti, pokud se dostanou do vlády, tak jim zajistí tyto fondy, do kterých budeme ze svých daní pěkně sypat peníze. Hostitelské země mají po přijetí globálních paktů finančně, technicky a jinak podporovat země původu, čímž mají vyřešit
příčiny vysídlování a zjednodušit návraty uprchlíků zpět do svých zemí. O tom jsme se již bavili, když jsme hovořili o návratové, nebo spíše nenávratové politice. No a signatářské státy se nadále zavazují k finanční podpoře státům zapojených do plnění bezpečné, pravidelné a řízené migrace. Podpora má jít zejména africkým zemím, rozvojovým zemím a zemím se střední ekonomikou. Takže to by bylo k tomu financování. A nyní se dostáváme k dalšímu bodu globálních paktů, který se týká cenzury. S přijetím globálních paktů se totiž signatářské státy přijímají i cenzuru na informace týkající se migrantů a migrace, protože se státy zavazují k šíření a shromažďování takzvaně objektivních a jasných zpráv založených na důkazech o výhodách a výzvách migrace a potírání šíření informací, které vytvářejí negativní vnímání migrantů. Globální pakt o migraci zavazuje signatářské státy informovat pouze o pozitivech migrace, negativa jsou vnímána jako projev rasismu a xenofobie. Evropský parlament svým většinovým hlasováním 18. dubna 2018 trvání pozitivně laděné argumentace ohledně migrace jednoznačně podpořil a vyzval, aby Evropská unie a mezinárodní informační kampaně upozorňovali na tyto důkazy o pozitivech migrace. Kritiku a negativní informace považuje automaticky, stejně tak jako OSN, za projevy xenofobie a rasismu, proti kterým vyzývá bojovat. Pozitivní informace o migraci a jejich výhodách budou muset signatářské státy po přijetí globálních paktů zanést i do učebních osnov. Signatářské státy budou povinny, tedy Česká republika, předkládat veřejnosti důkazy o výhodách migrace a vytvářet tím veřejné mínění, a to na základě lidských práv. Státy se zavazují podporovat veřejný diskurs založený na důkazech o výhodách a výzvách migrace a podporovat sdělovací prostředky a média, která v tomto duchu podávají zprávy. Dále budou státy investovat do reklam podporujících migraci. Médiím, která budou migraci kritizovat, budou zastaveny finanční a materiální prostředky. No a samozřejmě globální pakty přinášejí migrantům neuvěřitelné výhody. Z globálních paktů vyplývá povinnost signatářských států převzít zodpovědnost za životy a potřeby migrantů ve zranitelných situacích bez ohledu na to, kde se nacházejí. Pro migranty se budou vytvářet vícejazyčné informační kampaně s cílem podpořit bezpečnou, řádnou a pravidelnou migraci. Migrantům se budou vystavovat pracovní smlouvy a další dokumenty v jazyce, kterému rozumí, a budou muset mít přístup k mechanismům pro jejich stížnosti. Migranti dostanou bezplatnou nebo cenově dostupnou právní pomoc v soudních řízeních týkajících se lidských práv a poskytování jim pomoci. Globální pakt o migraci
ukládá závazek signatářským státům vypracovat cílené programy podpory migrantům, a to i finanční, které jim usnadní podnikání. Migrantům bude poskytován počáteční kapitál, zřízeny budou již zmíněné fondy, ze kterých budou moci migranti na své podnikání čerpat finanční prostředky. O tom jsme se již bavili, když jsme hovořili o financování. A pozor, je tady i ochrana pro převaděče, protože ti převaděči, kteří nevědomně převezou migranty přes hranice, nebudou kriminalizováni. A to na úkor beztrestnosti pro migranty, kteří takové cesty využijí. Pokud se například v přívěsu kamionu schovají migranti a řidič, který o nich neví, je nevědomky převeze přes hranice, nebude potrestán. Stejně jako nebudou ale potrestáni migranti. Migranti získávají imunitu při ilegálních přechodech hranic. Takže Piráti chtějí pro migranty imunitu při ilegálních přechodech hranic. Migranti nesmějí být umisťováni automaticky do detence. Signatářské státy se zavazují revidovat právní předpisy a migrační a azylovou politiku. Migranti mají nárok na bezplatnou nebo cenově dostupnou právní pomoc. Migranti automaticky získávají právo na poskytnutí základních služeb. Státy jsou povinny zřídit nezávislé lidskoprávní instituce, na které se mohou migranti v případě zamítnutí nebo průtahů poskytnutí základních služeb obrátit. Poskytování služeb se týká hlavně zdravotnictví. Státy se zavazují k začlenění zdravotní potřeby migrantů do vnitrostátních a místních politik. Poskytované služby mají být citlivé na kulturu migrantů. Takže takto si Piráti představují a takto chtějí prosadit migrační a azylovou politiku v České republice, dostanou-li se do vlády. A když už se bavíme nebo když už hovoříme o migraci, tak mi dovolte ještě jednu připomínku, protože Ursula von der Leyen představila minulý rok nový pakt o migraci a azylu, kde samozřejmě byly na stole opět kvóty na migranty. Občané Evropské unie samozřejmě čelí a čelili problémům ve spojitosti s pandemií koronaviru. Evropská komise má ale jako prioritu blahobyt migrantů. Ve svém středečním projevu z 16. září 2020 před Evropským parlamentem předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen uvedla, že budou zrušeny tzv. Dublinské dohody, které nahradí nový evropský migrační systém. Von der Leyen představí nový pakt o azylu a migraci. Jehož předlohou se stal poziční dokument expertní rady německých nadací pro integraci a migraci, Svazu německých politických neziskových organizací. Poziční dokument přijala Evropská komise bez výhrad a bez toho, aniž by s ním seznámila poslance Evropského parlamentu. Hlavními body nového a závazného paktu potom bude posílení aktivit na moři v rámci záchrany migrantů, nová pravidla pro přerozdělování těchto migrantů do členských států Evropské unie a legalizace ilegální migrace. V podstatě se nejedná o nic jiného než o přetištěný globální migrační pakt. Německé neziskové organizace použily ve svém pozičním dokumentu jako hlavní argument k nutnosti reforem azylového systému Evropské unie
současné dění na řeckých ostrovech, tedy dění, no v podstatě současné, kam soustavně lodě těchto neziskových organizací přivážejí stále nové migranty. A oni můžou, protože samozřejmě Německo přijalo globální pakty oba dva a neziskovky, německé neziskovky jsou tedy beztrestné, mají imunitu. Přitom tyto neziskové organizace zcela bezostyšně u Evropské komise Řecko napadají za údajné porušování lidských práv na těchto importovaných ilegálních imigrantech. Řecká vláda na začátku března oznámila, tedy minulý rok, že dočasně pozastaví právo na azyl. Pokud to znamená, že dotčené osoby nemohou dlouhodobě žádat o azyl, mohlo by se Řecko v případě ohrožení vnitřní bezpečnosti země přinejmenším spolehnout na ustanovení o výjimce podle článku 72 smlouvy o fungování Evropské unie. Podle zpráv z médií jsou někteří imigranti dokonce internováni v tajných táborech a v některých případech byly také týrány v Řecku. Řecko mimochodem toho má už plný zuby dlouhodobě a prostě ten nápor nezvládá. No a samozřejmě se nejedná o nic jiného než o více operací ve Středozemním moři a opět imunitě pro neziskovky. Neziskové organizace se v pozičním dokumentu dožadují faktické imunity při svých operacích ve Středozemním moři. Například italský politik Matteo Salvini v pozici tehdy ministra vnitra legitimitu a legálnost těchto operací často zpochybňoval a nechal pro lodě těchto neziskových organizací uzavřít přístavy. To by v budoucnu po přijetí navrhovaných azylových a migračních reform nebylo již možné. Samozřejmě přerozdělování imigrantů je opět hlavním tématem. Když nevyšel nátlak, tak se to zkusí uplácením, protože zejména členské státy střední a východní Evropy kvóty na přerozdělování imigrantů a uprchlíků dlouhodobě odmítají. Navrhují neziskové organizace přerozdělování pouze u migrantů takzvaně zachráněných ve Středozemním moři. Nadále chtějí státy, které se kvótám brání, finančně motivovat. Jedná se v podstatě o uplácení, kdyby měly být tyto úplatky zahrnuty do víceletého financování těchto nových azylových a migračních projektů. No, návratová politika je zde opět bez návratu, s vyhoštěním a deportacemi neúspěšných žadatelů o azyl nový návrh německých neziskových organizací sice počítá, ale v konečném důsledku se jedná o pouhé návratové placebo. Stejně jako v globálním migračním paktu, který Česká republika nepřijala, ale Piráti ho chtějí přijmout, i zde jsou upřednostňovány dobrovolné návraty. Není žádným tajemstvím, že země původu odmítají své občany přijímat zpět a hlavní překážkou jsou potom zejména nedodržování lidských práv v zemi původu, a to i za pouhého předpokladu, který nemusí být nikterak prokazován. Kolik tento migrační cirkus vlastně bude stát? Náklady jdou do desítek miliard eur. Návrh rozpočtu komise na nový víceletý finanční rámec stanoví 10,4 miliard eur pro azylový a migrační fond AMF, který pokrývá oblasti azylu, legální migrace, krátkodobých integračních opatření a navracení. Kromě toho existuje přibližně 900 milionů eur pro Evropskou azylovou agenturu. Finanční zdroje na správu hranic jsou zhruba dvakrát vyšší,
9,3 miliard eur je rozpočtováno pro Fond pro integrovanou správu hranic a 12 miliard eur pro Frontex a EULISA 14. Tak i přes koronapandemii samozřejmě nesmí přesídlování podle Evropské komise ustat. Vážení a milí posluchači, doufejme, že Piráti se nám do vlády nedostanou. Já vám přeji pěkný zbytek večera a naslyšenou.